se směje naposled, ten se směje nejlépe. Až bude kočka mrtvá a až mi ta, kterou miluji, přijde přát šťastný nový rok, dům se rozzářit jako svítilna a slavnost přetrhá všechny struny, houslí a kytar. Blázností, blázností, blázností. Všichni lidi jsou blázni. Šerpa plachty vysící z žaluzí. Vysušuje růžové mraky na zrcadle městských brambor. Jdu do baru Darohem, vyletí ten zrok čokoládové barvy, která je blouží v černí její kávy. Šťastný dobrý den a zítra večer nashledanou. Scéna třetí. Hnát se lehne uprostřed scény na zem a začne chrápat. Zprava a zleva výjdou úzkosti, sestřenice a kremrole. Je krásný jako hvězda. To je sen vymalovaný balvany na kremrole. Jeho vlasy, to je umění složitých arabesek sádu, pláce a hamre. A jeho pleť má stříbřitý zvuk zvonu, který vyzvání večerní tango mým uší. Celé jeho tělo je naplněno světlem tisíce osvícených žárovek a jeho kalhoty. Kalhoty jsou nabity všemi vůněmi Arábie. Jeho ruce. Ruce jsou průsvitné zmrzliny z bohorských a z bůzkých oštíčků. A barva česnekové omáčky, která ho oklupuje, rozlévá tak sladké světlo po jeho hrudi, že směv ptáků, který je slyšet, se líbí jako šépě ke stěžní plachnice, která se ve výlu mé krve plaví ke svému obrazu. Hned bych si to s ním rozdala a nesměl by to vědět. Miluji ho. Poznal jsem v šatru jednoho pána, architekta, který nosil brýle a chtěl mě vydržovat. Hezkého a moc bohatého pána. Seděl každý den, večer, na rohu velké ulice ve velké kavárně a pil aperitiv. To on mě naučil krájet platejze, mořský jazyk. Pak odešel navždy bydlet domů do velkého historického zámku. A tak se mi zdá, že se mu podobá, když tak leží na zemi. Miluji ho. Ach, já ho miluji. Ach, jak já ho miluji. Morková kost unáší ledy. Přivádí k výbuchu vejce naplněné nenávistí a ohnivé jazyky její vůle nasazené na bledost lilie právě tam, kde omdlévá zoufalý citron. Dvojhrací kostky natřené růžovou lemu jejího pláště.
Arabská guma, odkapávající z jejího klidného postoje, porušuje harmonii ohlušujícího hřmotu ticha chyceného do pasti. Reflexích úškleků malovaných na zrcadlo, otevřené všem těm větrům, aromatizuje tvrdost její krve na mrazivosti letu holubic, který ji vstřebává. Čern inkoustu, který oklopuje slinové paprsky slunce, které vůší do kovadliny linií kresby, získané za cenu zlata. Uvolňuje podavem rotu chuti se vříti do náruče, svou nabitou sílu a nezákonné prostředky, jak ji dosáhnout. Pokouším se být i mrtvou ve své náruči rozveselenou a šílenou. Milostný dopis chceme-li, rychle napsaný a ještě rychleji roztrhaný. Zítra, nebo dnes večer, nebo včera, osvěřím oddané péči svých přátel, aby ho hodili do schránky. Cigareta první, cigareta druhá, cigareta třetí, jedna, dvě, tři, jedna a dvě a tři. To je 6 cigaret, jedna vykouřená, druhá usmažená a třetí na rožní. Ruce pověšené na smyčce provazu spuštěného v pohybu ze stromu, které odlétá. Šlehající ze všech sil její čisté, tak zvalchované tělo Venuše. Nohy u sebe den skládá své břímě těchto let do studny plné stínu. Vnitřnosti, které vleče Pegas po závodě, kreslí jeho portrét na vdělost a tvrdost mramoru, žnoucí jeho bolestí. Hřmot uvolněných žaluzí, bijících svými opilými zvony do pomačkaných suken kamenů, vykřesávají z noci zoufalé výkřiky štěstí. Drtivé rány květů a tak krásný pokějí cofů, koření ragů, listy bobků a hřebíčkem. Létající ruce, ruce odděné do krajkových rukávů živutku, tak pečlivě složeného na sametu pohovky, tak tvrdě opřeného o líce sekery, zaražené do špalku, melancholicky krásným kulatým písmem popisují naučenou lekci. Tvrdý kámen sasane, zžírající nehašené vápno záclony, která usnula na žebříku opřeném o síru nebe zavěšeného v okenním rámu. Nejnápadnější důvody blízkost, nebezpečí, obavy a touhy, které ji ženou, nezabrání v této chvíli nevrlé radosti, aby se pohodlně a natrval uvelebila na pohodce zelené naději. Dobrý den. Dobrý večer. Přináším vám orgy. Jsem celá nahá, umírám žízení. Přinesla mi šálek čaje a medové křupánky. Mám hlad jako vlaka, je mi strašně horko. Dovolte, abych si dala u vás pohodlně. Přinesla mi košík s hustými chlupy. Zabalím se do něho, ale nejdřív mě polijte na ústa. A sem a tam a že vás musím ale přemilovat, když jsem přišla v těchto rozedraných křápech, tak po sousedsku a celá nahá říct vám dobrý den a přesvědčit vás, že mě milujete jako svou malou milenku a absolutní paní svých myšlenek, zbožňovatele mých půvabů, kterým jste, jak se mi zdá. Jen se neupejpejte. Dejte mi ještě hezkou pusu, 1000 pus. Jděte. Jděte mi. A přineste mi cihlu. Já se zatím vydlouhu v kuříhoku z malíčku rozčilujem. Vy se ale vyznáte, jak naši se přijmout a rozpačit to s ním. Je na mě plno sněhu a drkotám zuby. Tak přineste mi tu cihlu. Sedne si na bubek před dírou nápovědy a obrátce na dohlediště močí a odkapává dobrých 10 minut. Už je mi líp. Pustí vítr a zase pustí vítr a přičísne se a obratně se začne štourat mezi prsty u nohou. Hnát se vrátí a pod paží drží velkou účetní knihu. Tady je vaše svačina. Z kohoutku neteče voda. Není čaj, není cukr, není hrníček, není tácek. Není lžička, není sklenice, není chleba a není zavařenina. Ale tady pod paží mám náramné překvapení, svůj román. A z toho tlustého salámu vám teď uříznu pár pořádných plátků a nacpu vám je do hlavy, když dovolíte. A budete mě chtít velmi pozorně poslouchat těch několik dlouhých let černé noci.